Tady kalendář odcházejících plateb podle trvalých příkazů. Kliknutím na částku ji můžu změnit 222 pro konkrétní instanci. Dole můžu vrátit akci nebo 333 změnit pro všechny následující. Jo, tady jde vidět, změnilo se. Tak seznam trvalých plateb. Swipnutím doprava smažu úplně, nebo můžu jenom pozastavit, tím se taky smažou tady ty instance. Zapnutím se zase aktivujou. Formulář je inline. Něco změním, nemusím ukládat, změnilo se automaticky a i u těch instancí. Naopak, když něco změním a chci to zrušit, dole dám discard changes. Můžu změnit frekvenci. Jo, vytváří se standardním způsobem. Jo, u těch instancí můžu swipnutím doleva přeskočit tu danou instanci nebo swipnutím doprava poslat rovnou.